V 60. letech, když byl Jiří Kodet v angažmá v činoherním klubu, tak oni jeli na zájezd do Anglie. Jirka si sebou vezl 55 liber, což, jak sám říkal, byly tehdy 3 měsíční platy a 1 oblek. Přijel jsem do Anglie a řekl jsem si, nenavštiv v Anglii Hilton a je to, jako kdyby tady nebyl. Ostatní kolegové pochopitelně škudlili, ale já jsem tam šel. Sedl jsem si ke stolku, lusknul jsem na číšníka, ten pohunek to okamžitě pochopil. Přišel ke mně, já jsem mu naznačil, že chci jídelní lístek, on měl jasno, byl z Hiltonu. Dal mě jídelní lístek, já neznaje jediného slova v anglickém jazyce, zabodl jsem prst do jednoho z pojmů. Píkolik odešel. Uchopil jsem Timesy a předstíral jsem četbu. Asi po 3/4 hodině čekání se otevřely dveře a do místnosti vjel na vozíčku 14poschodový svatební dort. Pochopil jsem, že to patrně bude ta moje objednávka. Všichni kolem tleskali a hledali nevěstu. Já jsem tam byl zcela logicky sám. Přivezli mi dort ke stolu, šoupli ho na desku. Já jsem uchopil moučníkový příbor se špachtličkou. Naštěstí doma jíme na stříbře, takže se v tom vyznám. Sňal jsem ze 14. poschodí toho dortu jahůdku, kterou byl dort ozdoben. Odložil jsem ji na talířek a decentně jsem ji snědl. Potom jsem tomu blbečkovi naznačil, že ten zbytek si může odvést. Když se opět vrátil, tak jsem mu ukázal, že zaplatím a on to ku podivu opět pochopil. Přinesl mi účet a tam stálo 50 liber rovných. Já jsem sáhnul do kapsy, dal jsem mu svých 55 a odešel jsem středem směrem na Československou socialistickou republiku.